Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu našeho Minecraftu Better Than Walls po dlouhý době. No, já teď tenhle týden jsem dělal naprostý hovno, ale to se změní, protože teď zase začnu natáčet. Jednoduše tenhle týden to bylo hrozný, protože jako jsem si 2 měsíce v kuse stával pěkně v 10 a teď najednou o 5:30 ráno, no to snad ne. Pak jsem se vracel ve 4 domů, takže fakt nic úžasného. Takže jsem si prostě nějak jsem na to vůbec neměl náladu točit, prostě zapínat to, mumlat do toho a být unavený. Vím, že by to stálo navíc za prd, takže ty tady moc nechoď, jo? Tak, a už je tam. A stálo by to teda za prd. Já jsem si včera říkal, že něco natočím, ale včera zase byly špatné podmínky. Jo, takové jak na to čumí, stál křídva. Včera byly špatné podmínky, protože jsem musel si něco zařídit a potom, jak jsem měl zase čas, tak se doma začalo uklízet. Což zase bylo špatný, protože samozřejmě to neslo spoustu kraválu a takových věcí, takže v tom se fakt natáčet nedal. A co dneska budeme dělat? Dneska si postavíme další věc, já opravdu jsem nic neudělal, jak vidíte, ty krávy tady pořád nejsou. Proč nemůžu utíkat? Už můžu. Tak víte, krávy tu furt nejsou, nějak se to seká, což mě trošku sere. Ale jako, to už mělo být v pohodě. Tak, natáčím, super. A my jdeme teda tvořit. Já jsem totiž zjistil jednu takovou věc, kterou jsem zapomněl. A to, že na vlastně ten jeden gearbox tady z toho mlýnu jde napojit víc věcí. Jo, a to je celkem logický, takže dneska toho využijeme a postavíme si takovou místnost, kde budeme mít ty pece, nejspíš, nebo možná ne, nebo možná jo. To nevím, udělám si ještě jednu tu pec, jestli si pamatuju, jak se kraftí, ale myslím, že jo. A co teď? Teďka poštají tak zmateně to, jo, co jsem si vzít sklo. Jak vidíte, mám první level, protože jsem si enchantoval diamantovou, no, shovel. Já nevím, jak se řekne česky, lopatku. Tak, mám efficiency 2 a mrk 3, což je lepší než nic. A co jsem to, jo, teď jsem chtěl pobrat nějaký materiály, které mám samozřejmě u sebe. Ano, já jsem na 100% vybavený. A jdeme na to, takže postavíme někde nějaký jiný, počkat, musím nejdřív vykopat. Ježiši, vezmu radši obě dvě ty věci. A i ten krumpáč, ne, tady ne. Toto a i toto. Tu vázu jsem ještě vůbec nepřišel na to, jak se to vypaluje, takže jestli by to někdo věděl, tak bych byl rád, kdybyste mi to řekli. Bylo super. A jak to tady teď počkat? Tak. Jasně, tady od toho to povede, jo. Tak, tady si to budeme muset takhle vykopat. Tak, a do jaký? Asi tady někam? Jo, to by, no to už jsem možná i trošku přepískl. To už jsem trošku přepískl, písek, ten písek natěžený mám tady, takže to hezky zaděláme. Tak, já si skočím pro tyčky, hned je tam naskládám, nevím kam jsem si je dal. Asi tady by měly být, jsem si jich pár nadělal, doufám, že to bude stačit. Tak. Šupajda. Šup. Takhle. Počkat, to už jsou 3, že? Já jsem si nedělal gearboxy, no jasný, já jsem si říkal, že mi něco chybí. Já jsem si to říkal, ale to je v pohodě, to si uděláme hnedka. A to potřebujeme, myslím, kolečka a ty. Ale no tak. No tak, na to potřebujeme redstony. O, máme 10, ale to asi stačit nebude. Spoustu dřeva, to máme taky. A na to ještě potřebujeme ty kolečka, že? Těch mám jenom 5. Což bude problém. Ale prej se to dá udělat takhle, ty kolečka, což mi přijde, že to je o hodně lepší. To jste mi taky poradili vy. Což je super. Jakože to je opravdu lepší, než to vyrábět. Že tady dáte normálně pilu. Teď jenom musím najít. Samozřejmě jsem si ho zase někam založil. Kristovi rání, jsem dlouho nenatáčil, no jo, kde to poznat, že? Pila by mohla být tady. Jo, tady. Tak, já mám místo písku. Dáme si tam pilu. A uděláme si nějaký kolečka. Kolečka. Tak, pilu. Ano, tak. Tak, už pěkně krájí. A jdem na to. Tady z těch malých sancourů, ještě vyjdou ty malincí, který si musím pobrat, a tady z těch se dělají kolečka. Šup, 2 kolečka. 2. Což bych řekl, že je opravdu mazec, jakože tohle je o hodně lepší výroba.
než to crafty z těch tyček. Takže moc, moc děkuju, že jste mi to řekli. Vážně jste si super, prostě boží a já vás žeru. Tak akorát na mě bude to asi pěkně nasraní, když jsem teď vůbec netočil, co? Jo, už je mi to jasné, už je mi to jasné. Tak, ale koleček jak naprcaný. Tak. Doufám, že není v mém hlasu znát taková ta ranní únava, protože jsem před chvilkou vstával. Jo, vstával jsem před chvíličkou. A já jdu teda craftit ty věci. Takže takhle. Oh. Možná to bude stačit. Zas ten zombie. Můžete mi někdo říct, kde je? Jako já bych to třeba rád věděl, že jo? 7 gearboxů, OK. Dáme 7 gearboxů, zbytek pobereme hezky. Teď se tady pojám do bedny a tam už nějaký budou. Ne, nejsou. Ne. Dobrý, a ještě s tím. Tak, jde na to. Já to musím být vlastně ve směru, že? Takže tady se... To musí být ve směru, což je problém. Tady to musí být pryč, kámo, sorry. Ale tohle musí být takto. Že jo, pokud se nepletu. A tady bude... Raz, dva... Tak. A z toho se dá dobře vyskočit, super. Tak, někdy bych tady mohl mít ještě nedrojek. No, takový se k tím mě vyslovuje, jako nedrojek. Doufám, že jsem ho všechny nepomlel, jestli jo, tak se zlískám normálně. Ne, tady by mu, tady by, jo. Já nemám zase zapalovač, no to snad ne. Jo, mám tady nějaký flint. Tohle budu taky potřebovat. Tohle taky. Hovna mám. Jo, to můžu vyrobit tady rovnou, protože mám u sebe tolik železa, co když s ním třeba náhodou umřu. To asi není moc chytrý, že? Ježíš, já jsem tam nechal tu pilu! Pane bože, už vesničení potom skáčou a radujou se bez tak. Umírají tam. Nevím, jestli to můžu vykopat tím, jak chtěl bych o ně přijít. Ale prejste mi, no, když tam dám nějaký blok, tak by to teoreticky mohlo jim zamezit tam skákat, že? Aha! Tak to se nepovedlo. Ona se totiž rozpadla. Tak to se nepovedlo. Ale dalo mi to úplně všechno, až na jedno železo. Nevadí. OK, tak už aspoň víme, že na to se teda žádný blok dávat nemá. Dáme tam zpátky ten mlýn. Já tu pilu si musím rychle zase udělat, abych náhodou, kdybych ho teď potřeboval, aby to byl průser, kdyby nebyla. To by byl velký průser. Ale teď jak se kraftila ta pila. No, nějaký kolečka tam myslím byly, jo, kolečka, nějaký dřevo, uvidíme schválně, jestli si vzpomenu, myslím, že tam bylo tohle, takhle, to kolečka, toto a tohle, ještě jedno železo a tohle, ne, že by to bylo naopak, ne, no tak to bude problém. Nebo by to byly tři kolečka? A jenom dvě dřeva? Možná... Jo! Tři kolečka, jenom dvě dřeva. Takže máme pilu zpátky, takže jsme o ně nepřišli. Teď potřebuji otevřít dveře, kámo, takže jestli bys mohl i padnout. Bože, začíná být noc. Což není super. Tady přijde samozřejmě tohle. A přijde to zapálit. Bum. Já se tady vyspat, protože samozřejmě nechci, aby mi tady hopsali spokojení creepři a ničili všechno, co se jim zachce. Ty jako ani nemůžu zavřít. Dobrý, to se uhasí, jo. Ní. Tak. Teď si zapálím postel, to nechci. A hezky se vyspíme. Tak. Teď už by teda, jak jsem říkal, to natáčení už mohlo být v pohodě. Protože, jo, tohle mám nachystaný všecko, super, ano, ultra, mega hustý. Aha, už tam chodí nějaký vesničko. Možná mi tam nespadlo, ne. Tohle můžu teoreticky zastavět. Tady přijde sandstone, že jo, pokud se nepletu, tady taky.
A teď vypálíme kůže spolu s hovnama. Doufám, že mi to vyjde, protože jestli mi to nevyjde, tak to bude špatný. Tak. Hezky jednu, já radši to budu dělat po jedný, jo, protože nemám náladu, aby se to třeba nějak nepovedlo. Tak jak ta škola teď by to mohlo být v pohodě, to bych mohl natačet v klidu, ale bohužel bude to jistý, protože na to, v tom třeťáku to je mazec, spoustu prací a takových věcí, takže to bude záhul, takže asi kde nebudou moc často, jak ode mě, tak od Kuchtina, nebo možná Kuchtina, Kuchtina na to celkem sere a prochází mu to, takže je to v pohodě. Ale u mě možná, protože já bych vážně tu školu chtěl udělat, takže bych asi trošku omezil natáčení, ale to ještě nevím. Uvidím, jak to půjde. Když to samozřejmě nepůjde, tak ho omezím, protože to nic. Jo, vlastně, ještě že jsem si tu pilu udělal, protože já tu pilu potřebuju. Kristovi raný. Ale dobrý, už vím, že tam nikdy nic nesmíme stavět, protože se to rozpadne. Já jednoduše tam asi hodím nějaký blok, aby tam... Ale tak teoreticky by to mohlo fungovat, ne? Když tady dám blok. Jo, funguje. Musím si nadělat tady ty poloviční. Tak. No, a jak to udělat tak, aby tam ti vesničení teď nechodili? Já se bojím, že když to odkopu krumpáčem, tak mi... Jo, zůstane mi. Jo, zůstane. Tak, musím tam dát zase tu krávovinu. Přesně tuhle. Dám tam i ten mlýnek, který mám tady. Hop. To není mlýnek. Proč jsem tam dělal díru? Dobře. Proč jsem tam udělal díru? Tak jo, tak to dáme takhle. Hop. Já si tam jako čumíš, jo? Ty na mě takhle čumíš. Tak a vyrobíme si dmychadlo. Pokud se to teda tak jmenuje, ale já myslím, že se to jinak snad jmenovat ani nemůže. Ale teď jsem zapomněl, co patří dolů. Já už vím. Ještě nemůžem nic dělat. Nemůžem dělat dmychadlo, ne, všechno špatně. Tak. Já si musím udělat ten opasek. Hop. A teď dmychadlo. Ne, ještě kolečka. Kolečka nemám. Sakra. Doháje. Jo, už jsem dlouho nenatáčel, že jo? A to prdím. Já jsem si je chtěl vyřezávat, ale jako zase tam předělávat tu věc a tamto, tak to se mi fakt nechce. To si udělám radši tohle. Šup. No. Ale koleček, ty jo. Můžu ukolečkovat. Tak a teď jednoduše dáte tohle. Dáte potom ty tři kůže. Pod to se dá doprostřed tohle a na kraj dvě kolečka. A máte dmychadlo. Pokud nevíte, co je to dmychadlo, to je takový, co se používá třeba do krbu, aby se zvětšil oheň. To je jednoduchý. A tady bych potřeboval nějak navést signál redstoneový signál tam nějak navíst. Ale jak tam navíst redstoneový signál? To druhá otázka. To odkopem. Tak. No tak. Tak, představu máme nějaký u sebe, což je super, to se hodí. Ty jo, mohli by už udělat i dřevěnou páku, už mě to nebaví. Furt si dělat ty kamenný páky, protože tady žádný kamen nemám. Já se tady zaběhnu. Čornu to. Tak. Nějaká tyčka mi samozřejmě nezbyla, takže si musím dělat ještě tyčku. Tak, pod to. Cobblestone, máme páku. Super. Tak, a když tady bude páka, to vždycky mi kdyby byla nahoře tady, jakože, ale musel by tam mít samozřejmě sandstone, protože sand by spadl dolů, což zase tak krásně není. A tady když bude páka, pokud se nepletu, což já se samozřejmě pletu, protože já s redstonem vůbec neumím, tak se ten gearbox vypne, což je pochopitelné, jo. Tady když se dá tyto mychadlo, a ono se to zapne, no to sežere úplně, což je celkem podivný. To musí mít asi ještě nějakou vzdálenost, jasný. Tak, ale viděli jste, jak to funguje, prostě se to zvedá nahoru a dolů. Což je jednoduché, já to zkusím posunout.
A pokud to bude špatně i tady, což to bude asi špatný, jo. Hop, já... Tady nedám sen s tom, tady mám normální sand. Ale tohle ne... Kristovy nohy. Takže kdyby to bylo třeba tady, ten oheň. Ještě musím zapálit. Ou, oh, doháje. Rychle vlasy tady, rychle. Nechci umřít, mám jeden level. Dobrý. Tak, lidek, nic se nestalo. Tak, a teď když to zapnu. Nic. Jak to, že to sakra nefunguje? Tak je to stažený, ano. Počkat, to by mělo být asi na vrchu, a ne dole. Počkat, takže když to bude takhle, a já mám to teď. Doháje. Tak to nechápu, co, jaký je tady problém teď. Abych řekl pravdu, že ten oheň by se měl zvětšovat. A to je nějaká blbost, proč se to nezvětšuje? Jak by ten oheň musel být až tam? A to je taky blbost. To je už úplná kravina. Jsem tím propadl. Tak to teda mám teď menší problém, protože... Tohle mělo sakra fungovat. Já doufám, že to v té 1.3.2 nějak nezměnili, nebo jestli to změnili, tak to bude špatný. No, takhle jak vypadají, že jo? Je nasátej tím vzduchem, a když by tady měl přijít oheň, a teď by to mělo vyfouknout, tak ten oheň zmizne. Tak co to je? Takže asi malý střih, protože tohle bych chtěl vážně vyřešit, protože to mělo fungovat. Takže střih půjde teďka. Tak, já jsem zpátky, já, tyjo, takovou, blbě jsem se podíval, bylo to prostě z úplně jinačího materiálu udělaný. Byla tam jedna taková věc, kterou jsme tam neměli, ale už ji máme. Musel jsem kvůli tomu jít do nedru. A má, je to tady tohle. Je to, jak se to řekne? Grill, teoreticky, dá se říct, že je to grill. Jak se vyrábí, to vám teď neukážu, protože nemám už materiál, ale zkusím vám to nějak přiblížit. Takže hlavní, co na to potřebujete, je tohle. Jeden glowstone, redstone a string, nebo to, když pomelete trávu, marihuanu, takovou tu nítku z toho. A to vám vypálí dohromady takový oblouček, vypadá to jak podkova, ale pochybuju, že to je podkova. Ale jen vypaluj. No tak. A jen doufám, že se mi nevyplo nahrávání v Audacity. Jestli jo, tak to bude hnusný. Tak, udělal jsem vám tohle. Potom jednoduše, když máte tohle, tak tady dáte po stranách vypálený kámen a nahoru, teda dolů redstone, a tady nahoru přijdou ty červené cihličky, co jsme si ukazovali v minulém díle. Tak, a vznikne vám tapec, teda grill, nebo co to je. Tak a jednoduše teď, jak to tady zprovozníme. Takže to přijde sem. Samozřejmě. Nedá se to zapálit, jakože to třeba takhle zapálíte a bude to hořet, většině to nefunguje. Proto se tady dává páka. Naštěstí se to nemusí dělat přes žádnej ten, jak se to řekne, no, mechanismus s těma tady, s těma gearboxama a tak. Jednoduše tady stačí páka, natáhnete, kde ho se zapne, což je super. Tak. Počkat, jo, ta páka, jo, jsem se řekl, že se to rozbíjí. Jo, rozbíjí vlastně, jo, ale písek se to rozbíjí, já jsem se řekl, že se bude rozbíjet ta páka. Tady potom přijde samozřejmě udělat všechno s, jak se jmenuje ten druhý shooter, sandstone, aby to pěkně drželo pohromadě, že jo. Tady taky budou muset být sandstone, tak tady asi ani ne. Tady taky ne. Tak. A zbytek sandstone, aby to hezky drželo. A teď, když to hoří, a vlastně máte takhle, teď je to roztažený, jak vidíte, dáte tohle, on se roztáhne se, nebo spíš se zatáhne a vyfoukne, a ten oheň se zdvojí. Tak.
Nevím, jak dlouho to trvá. Trvá to asi 3 sekundy, 4. Takže asi budete potom muset často mačkat. Tady se na to dají udělat různé vynálezy. Ale bohužel nemůžete to nechat zapnutý jenom tak, protože to myslím bouchne nebo něco takového. Může to prý aj bouchnout, ale to jako já nechci nějak zjišťovat. Takže jednoduše mačkat páku. Fup. Zase, aby se to natáhlo. Fup. Tak, zase natáhnout. Šup. A ten oheň vám vydrží prostě dlouho. Tady si myslím dám sklo, abych viděl, jak se to natahuje a tak. A teď jdem teda stavět zbytek, samozřejmě, protože jsme nic neudělali, my jsme jenom zjistili, jak to funguje. Já si vezmu spoustu tady těch věcí. Udělám si spoustu těch druhých věcí. Ano, teď mi určitě všichni rozumíte. Tak, ano, přesně tohle si chci dělat. Tak, šup. Bez tak to někde už mám, ale nechce se mi to hledat. Takže jdeme na to. Nejdřív to tady musíme zastavit, samozřejmě. Tak. Mělo by to stále fungovat. Jo. Double oheň, juhu. Tak, tady přijde tohle. Tady bude ten oheň a nad tím bude ten sweeting pot, který si musíme ještě taky udělat, samozřejmě. Úplně uvažuju, že bych to tady takhle spojil dohromady. Ale to se mi zase tak moc nechce. Takže to vypadá tak, že to udělám normálně. Tady je tady taková malá chodba. Já jsem udělal okno, že jo? Z okna do okna se budem dívat, jo, vím. Udělám to takhle, budeme se dělat z okna do okna. Aby to nějak vypadalo. A tohle nebude moc velká budova, protože budou jenom ty pece. Samozřejmě. Nic víc tu nepotřebuju. Aby se to, jo. Dá se to tak říct, nic víc tu prostě nepotřebuju. Tady bude nějaká bedna tady někde a tím to bude končit. Ani to nemusí být takhle velký. Tak. No, tady budou dveře prostě a jednoduchý, nebudu žádný patlání s tím, prostě normální barák, kde bude oheň. Tohle mělo stále fungovat. Double oheň, jo, super. Takže tohle stále funguje, což je super. Vesničané, ty mi tady veselé lozíš. Možná jsem to měl udělat trošku dál, ale mi se nechtělo plítat těma krásnýma věcma. Gearboxama, tak. Tady samozřejmě bude celý prosklený, protože na co jsem si taky dělal to sklo, že jo? Hop. Co to? Wow, tak to je hustý. A já bych to chtěl takhle, víš? Tak, až sem. A tady už nej. Sorry, tady už nej. Už pryč. Tak, taky. A tady žádný sklo nebude, protože tady se mi sklo nechce dávat. Op, tak. Op, op. Jak to zatím vypadá? Zatím to vypadá divně, že? Ale to mi nějak nevadí, jej. Tady si můžu vyskočit desky. Já vím, jestli tomu budu dělat střechu nějakou, jakože luxusní. Asi spíš ne, protože se mi nechce. Tak. Tady to dělám takhle, jak pěkně chodím po té římce. Bude to vypadat hnusně, ale to je mi celkem jedno. To je mi úplná půtna, však mě znáte, už takhle tahle vesnice vypadá hnusně, takže tohle může být klidně takhle. Aspoň se tam bude hezky větrát, jak se tam bude furt čadit. Tak, ale tady jsem chtěl udělat vlastně tohle, že? Hop. Tady bych chtěl mít to, už že mi to nezapálilo, já se tam nemůžu dostat. Kristo virální. Hop. Ne. Takhle. Nějaký lagy. Tak, abych viděl, jestli se to teda natahuje, nebo ne. Jo. Je to hezky vidět s tudma. Což je super. Tady přijdou dveře, samozřejmě logicky, asi že jo. Asi tam nebudou veverky, nebo tak něco. Tam budou prostě dveře, nějak se mi to laguje, co než dve. Nevím proč. A nevím jak. Jo, trošku jsem vylepšil ten nedr. Už se dostanu dál než jenom kousek, jakože tam někam. Ale jsem zapomněl na torče. Proč mi nepřipomínáte, že tam mají být torče? Tak, hop. Tady tam bylo spoustu torčí a já jsem myslím odkopal, jo. Tady bude temné místo. Takže tady bude torč. Tady? Kde to jsem? No, tu jsem.
Tady je torč, což je dobrý, tady je taková malá chodba. Chci koukat se z okna do okna, proč ne? Tak. Jo, ta by mohla být. Střechu na to dělat nebudu, protože to by mi zase nevyšlo tady k tomu blainu. A teď uděláme ten sweeting pot, který budeme potřebovat. Takže na to potřebujeme kost a kýbel. Kost máme. Já s kýblem to bude horší, co? Já nemám žádný kýbel. Já bych měl mít kýbel, ale mě se nechce nikam hledat teď, takže já si kýbel udělám. Šup, pop, pop, pop. Kýbel. A ten kámen potřebujeme, že jo. Bylo to myslím takto, pokud si nepletu? Jo, ten kýbel měl být plný vody. Na to jsem zapomněl. Tak, ale no tak. Takže naberem vodu tady z mojí trávové plantáže. Tak, nechlastejte to, vysmradí. No teda nechlastejte a nehulte, svinědni. Tady, žužová, to je barva mužů a tu já mužů. Pardon, jestli někdo nosí růžovou, ale mně se růžová vážně nelíbí. Takže, jestli jsem tady někoho urazil, tak se za to omlouvám, ale vážně, růžová se mi nelíbí. To dělám špatně! Pane bože, co zase dělám špatně? Jak to, že si to nepamatuju? Co tam bylo? To bylo ze železa, že jo? Jasný, to bylo ze železa. Jo. Jo jo. Bylo to ze železa, samozřejmě. Tak. Otevřem. Dáme to sem. Tak, a teď schválně si to bude fungovat. A já si mi to vybouchne u ksichtů. Budu naštvaný. Potřebuji kůži, abych to mohl testovat. Mouka. A dobře, pojď ke mně, mouko. Abys nebyla dotčená, že jsem tě zahodil, ale tady ne. Budu furt chodit sem, tady mám palírnu. Nebudu dělat slivovicu. Tak, dám to tady. A nic se neděje. Ještě ani, teď kdybych tady dal tohle a tohle. A tohle, tak by se taky nic dít nemělo, což je super, protože ten oheň je daleko. Ale když dám tohle sem. Máš lopáku. Tak. Hojtej oheň a už to pracuje. Já tomu musím pořád přidávat. Tak, aby se mi to hezky vypálilo. Tak. To potom se asi udělá na nějaký mechanismus, aby to... Já bych někdy musel furt čumět, jestli to teda vypaluje nebo ne. A ono to nevypaluje. Což je špatný. Takže na tu kůži asi budu potřebovat něco jiného. Že by to byla ta pomletá kůže, ale to je blbost. Pomletá kůže by to být neměla. Měla být z normální kůže, nebo z kůže a hovna? Teď netuším, že se to laguje hezky. Ale ne, co to mělo být? No nic, radši už to asi vypnem, protože nějak to nezvládá. Já jsem totiž, jak jsem hledal ty věci, proč mi to nefunguje, tak jsem to měl celou dobu zapnutý a měl jsem zapnutý i jiný věci, takže asi se načetlo trošku hodně a kompík to nezvládá. Takže asi to bude menší problém. Teda v příštím díle si ukážem, na co to teda funguje. Dělají se z toho různý věci, jako například lepidlo, nebo se z toho dělá... Dělají se z toho, tyjo, nějaký to mýdlo tam je, myslím. Tyjo, co tam ještě je? Lepidlo, mýdlo... myslím, že nějaký ty cihličky další vzácný, takže vlastně pomocí toho dvojitého ohně se to dá, se dají vypalovat lepší věci, tak abych to řekl. Takže to si ukážeme v příštím díle a já se teda prozatím s váma loučím, lidi. Mějte se, zdarec. Nazdar, lidi, takže takový malý dodatek k tomuhle videu, tady kamarád mi to vysvětlil, jak to funguje, že jo. Jako říkal, že to mám špatně, tak jsem říkal, jako, proč bych to měl mít špatně. A on říkal, že prostě stačí ten sweeting pot nemít ho tady, ale posunout ho dolů. Takže vlastně teď se na tom dá normálně vypalovat, ale když dáte tu páku a dáte vlastně vyfouknout, tak ten druhý oheň se objeví jakoby v tom a vidíte, že už mám prostě lepidlo pomocí toho, že jsem v tom vypálil kůži. Takže takhle to správně má fungovat. Takže to bylo pro tohle dodateční video všecko, tak to bude myslím na závěr tohle video, takže já se s váma loučím epickým pohledem na můj mlýn přes hnusné sklo, takže se mějte, zdarec.